Cena nadace Vodafone Rafael za inovativní informační a komunikační technologie pro kvalitnější život lidí se zdravotním postižením. To je ocenění, které zástupci nadace Vodafone už po čtvrté udělovali v Pražském kongresovém centru na konferenci INSPO. Letošním vítězem se stal sociální podnik Transcript Online, a to za projekt eScribe. Jedná se o online simultánní přepis mluvené řeči. Porota na tomto projektu ocenila hlavně to, že profesionální přepisovatele dělají nevidomí lidé. Letošní vítěz ceny Rafael nás zaujala tím, že má inovativní technologické řešení a že zároveň propojuje komunity lidí s různým postižením, což nebývá tak časté, vytváří nové pracovní příležitosti pro lidi například se zrakovým postižením, přičemž ta hlavní služba je pro lidi se sluchovým postižením, kterých je opravdu v České republice hodně. A myslíme si, že ty potřeby vlastně nejsou jen o lidech se speciálními potřebami. Ono je to čím dál tím víc třeba i o starších lidech, i o seniorech, takže musíme mluvit o veřejnosti jako takové. A v tom právě vidíme, že ten projekt a to řešení má obrovský sociální dopad. Plány máme velké. Jednak chceme rozšířit tu aplikaci pro operační systém iOS a dále plánujeme větší projekt, který by měl obohatit naše služby i o online tlumočení, ale nechceme ubírat z klasických tlumočníků, chceme nabídnout možnost pracovat jako online tlumočníci i lidem, kteří neslyší. Takže v našem pojetí se bude doplňovat nevidomý přepisovatel, který přepíše text, který nebo řeč, kterou slyší, s neslyšícím tlumočníkem, který bude tlumočit z toho přepsaného textu. Bude se to více podobat překladu než jakoby klasickému tlumočení, ale v podstatě rozšíříme a navýšíme tímto kapacity tlumočení v České republice. Na konferenci INSPO nechyběl ani loňský vítěz ceny nadace Vodafone Rafael, Centrum pro dětský sluch Tamtam. A na co v Tamtamu použili 200 000 odměnu? Na vývoj vlastně té naše aplikace Znakujte s námi, kdy protože byla pouze pro operační systém Android a bylo velmi žádané, aby byla i pro operační systém iOS, pro Apple, takže vlastně teď finalizujeme už výrobu a předělání vlastně té aplikace, aby mohla být pro oba dva operační systémy. Kdo další přibude do prestižního klubu výherců ceny nadace Vodafone Rafael, to zjistíme příští rok na INSPO 2019. Těšíme se.